Policie znovu prošetřuje rozdělování eurodotací na severozápadě Čech. Zjišťuje, zda zákon neporušila přímo regionální rada a její úřad jako právnická osoba. Už dříve bylo kvůli možnému manipulování dotací obviněno 8 lidí. Kauzu v Ústí nad Labem sleduje redaktorka Petra Tachecí. Petro, proč policie vlastně začala radu vyšetřovat? Požádali o to někteří krajští zastupitelé, kteří spolupracují s nezávislými právníky. V podstatě tak pokračuje hledání viníka. Operační program je totiž stále pozastavený, není jasné, kdo zaplatí 2,5 miliardovou pokutu a ti, co čekají na dotace, tak se dostávají do vážných finančních problémů. Kdyby bylo jasné, kdo za danou situaci může, je také jasné, po kom vymáhat případné škody. Rozdělují a hlídají evropské peníze. Ve výboru regionální rady sedí 16 krajských politiků. Peníze by se měly hledat jednak v té regionální radě jako takové. V době největších problémů byla členem výboru i tehdejší ústecká hejtmanka Jana Vaňhová. Odpovědnost za chyby odmítá. Jeden jediný člověk v ROPu nerozhodne nikdy nic. Rada má vlastní úřad i kontrolní orgán. Dohromady se na rozdělování dotací podílely desítky lidí. Podle nového ustanovení trestního zákona by ale vedle konkrétních osob mohla být trestána i rada jako celek. Se všemi důsledky, to znamená i úhrady škody, která vznikla. 7 z 8 zatím obviněných pracovalo pro regionální radu a její úřad. Jeden jako politik ve výboru, další byli ředitelé nebo úředníci. Ministerstva vypočítala škodu na 360 milionů. Dosud nebyl stanoven termín pro seznámení s výsledky vyšetřování pro obviněné. Obvinění na radu právníků nechtějí celou kauzu vůbec komentovat. Obávají se, aby to policie nebrala jako ovlivňování vyšetřování. Já už se prostě nechci vrátit do té vazby, víte. Soud by mohl začít v druhé polovině letošního roku. Petra Tachecí, Česká televize, Ústecký kraj.